Vítejte do dalšího dílu Hearthstoneu. Ahoj. Jdeme na výlet do arény. Jo, jsme u druhého souboje. První jsme vyhráli. A to už jste to... asi viděli. No, snad jste to viděli, no. Jestli jste to neviděli, tak se podívejte na seznamu pod videem a pusťte si to. Tak tak. Ať nejste pozadu. Chudáka z našeho soupeře jsme v prvním kole. Obelstili. Ale máme docela zajímavý začátek, ale jeden první. To je smutný. Minule jsme nejeli první. No. Asi si to ty dvojky. Tam se můžeme megovalpra. Vyhodíme a budeme doufat něco lepšího. Máme dvojku, trojku, takže nepotřebujeme dvě dvojky. Jednička. Zranila. Pětka. Mind Vision je ideální v prvním kole. Ta bohužel nepřišla. No on taky nic ne... Že bychom jeli... To ša... Je to šamán. A risknem to. Je to Vadim. 257R. A riskneme to. Třeba nás nebude schopný zabít. Pravděpodobně jo. Něco za tři, chci znát, jo. Se dává za tři, pomoc. Škoda. To je škoda. To ani zase taková škoda. No, tenhle přežije, no, pokud... Vyplácel si Power Mace. No, no, ale tak... Tohle to byla nestůra, která mohla udělat víc. Padla za vlast. Padla, no, tak na hned přišla. On nás neutočí, to je zajímavý. Teď si musíme, tohle bych chtěl zabít a máme možnost to zabít. Máme, ale budeš plejtovat. Nebudu, no. Budeš. Ne, to vyjde dobře, to vyjde dobře. Zabiju to. Použiju dobití takhle. No, jedna si vyplejtu. A teďko necháme tohle obětovat a můžeme tam dát Pau, asi toho neviditelného, nebo ho můžeme vyléčit. No a když ho obětuješ, tak tenhle mu přidá život. Já vím, a možná, že... Kdybychom ho vyléčili, tak bude mít zase 3-4 a nezabije ho, tím Power Mace. Ale jako tak... Nevím, co je lepší. Jedno z toho. Já vyléčil. Možná je to moc jako chamtivá hra, která se nevyplatí. Ale je to riziko, no. Ale jestli má mecha, tak jsme na tom hodně špatně, protože tohle posiluje mecha při smrti. Možná proto do nás nebouchnu. Chci, že vyndá mecha, jo. Jestli vyndá mecha a bouchne nás, tak to bude... To nevyndá. Tři. No, je tam něco bejt a no, jo, no, měl by to plus tři. Jseš chamtivej moc. Jsem, ale teď si zahrajeme Bonfumber a ten taky umře. Platí se to. To je mech, ten drak. Není to mech. Tak to dej. Možná, kdybychom dali tohle, tak to bude... Nemáš zbraň. To je jedno, ale... Myslím, že to je lepší ten na moment. Buď to najede s oběma a zabije to, anebo to nezabije. No to zabije něčím jiným. Dobře. Nebo ještě líp bude to ignorovat. Líp, no. Hůř. Návrat kultisty. Picnout ho, zbyde mu jedna. Co? No, toho. To dává čtyři, no. No. Tak když ho picneš. Chtěl zabít tohle s tímhle, no. Můžu dát dvě, můžu dát obránce. Picnout ho. Dát obránce. A dát jednu z těchto dvou. Myslím, že je lepší dát to neviditelný. Já teď nevím, co udělá on. To se nepromyslel. To se brzo dozvíš. No může, tady mu to nevychází na ty, má to všechno. No, to je tak, když někdo má překvapení. Bez tak, no, teďko dostal mecha. A jsme v kýblu. Ale obrana.
vám moc nepomůže. Jaký jsou naše možnosti? Můžeme dát bumplobra, který zabije tyhle dva, tohle nezabije. Můžeme dát obránce, který... A ten bumplobr dělá co? Hodí 4, bere někomu z téhle 4. Mak to udělej. Jo. Nebo ještě tu příšeru, to tam máš vyměnit do toho draka. No. No zabije potom, když to takhle, když tady bychom dali spíš tohle creepera. Jako dej, dej creepera a pavouka. A to je zautočit. Creeper zabije pouze. Jsem takhle. Jsem měl dát na šéfa ignorovat to. Teďko tohle jedinej přežije creepera. A to případně dobije pavouk. A přes creepera projde jenom kombinací dvou se možná pokud nemá kouzla, nebo tak dobrý. Dobrý. To je fajn tohle. Teď nesmí je obranej. Dobrý, není obranej. Mes. Trochu nepříjemný. Tohle prohrajem. Taky trochu nepříjemný. Pain. Tak rozhodně takhle, že jo? To je, to, no. To je jednoznačný. Teďko může bumplobr zabít jedno z tohohle. To dej. A bude na odpis příští kolo. Shadow World Pain. Dobře, jak bumplobr, koukneme se to udělá, to bude zabít ten item. OK. Bohužel to vyjde takhle. A teďko si můžeme vybrat, buď zabít tohohle. Shadow World Pain, nebo tam dát kultistu. Dej tam kultistu. Dobře. Jsme bez karet. Já jo. Tohle to je nepříjemný, že má Shreddera. Ten je silnej dost. Samozřejmě, co se dá čekat. Ale tohle uděláš, jo? Má dvě věci, které posilují. Sí. Kouzla. Ježišmarja. Musel zrovna dostat ten. Tak co bychom tak chtěli zabít? Co bychom bez... Tenhle to mě jde na nervy hodně. A to změť. Můžeme použít všechny naše kouzla, takže moment. Tohle, když neumře... Štyrkový ty, no. Tohle můžeme zabít kouzlem, jo. No. Nic. Jiný asi kouzlo nemá to zabije. Tohle si můžeme udržet chvíli na životě, ale můžeme zabít draka. No, udělej. Já teda ještě předtím kouknu, co vypadne z něj. OK, to je OK. Draka zabijeme. Má tři karty a nevím. No. To je problém, no. Menší. No, tak jo. Menší. OK, OK. Má nějaký divný ten deck. Ty tam se pro piráty vylepšení. No, tak tomu přišlo, tomu přišlo. No. Pomůže nám tohle vůbec k něčemu? Rychlejší smrti maximálně. Jako rozhodně to tam dáme, že jo? Vyleč toho kultistu. No, má převahu. Zvlášť když má toho elementála za pět, tamhle tři karty v ruce. Teď už nám nepomůže vůbec nic. No a novýška. Hmm.
No, ježišmarja, ta máma má ještě k tomu tohle. To já by tom něco, no to je jedno. Proč ho nevyléčil, přežil by? Jo, no, no. Měl 4, kdyby to vyléčil, měl 6, přežil by. Já jsem myslel, že ho má maximum nižší. No, no, tak to byla chyba. No, stejně bychom to nedali, jak vidíš. Právě nám zduplikoval naši nejsilnější kartu. Naše smrt se kvapem blíží. Hoj, novou balíku nemáme, pokud by vás to zajímalo. Zajímavý, ještě přežijeme chvílenku. Tam dej. Chvílenku. Tenhle dvě sem, to sem, no, on to přežije líp než nám, a tak, jo, dobře, on to bude, že má tohle. On to přežije výborně, úplně všechno. Ježišmarja, ještě obrany, to je ten, no, ale. No, má teda balík, musím říct, o dost lepší než my. No, tak tohle, když zahrajeme, se nám to vrátí do ruky. Což je úplně na prd. Když to nezahraju, tak jsme mrtví, a když to zahraju, tak jsme stejně mrtví. Jo. No. Smrt je tu. První prohra. No, no. Takže tohle nedopadlo. Bohužel nás na konci přečíslili. Takže se uvidíme u dalšího dílu. Ahoj.